takže si tě musíme zkontrolovat. To je hodně zabarikádované. Je to srdce české protivzdušné obrany. Kdyby jsem padla nějaká bomba, tak jsem v pohodě, že? Máme tady spoustu technologií. Takže já teďka budu navádět Gripeny. Únos letadla. Není blbý, že tam letí docela rychle? Je to blbý? Kdo z nás má v batohu tu bombu? Ty. My cvičíme při natrhání masa. Akorát mám zamlžený a nic nevidím. Já když tu Tatru rozjedu, tak ale moc v té kameře toho vidět asi nebude. To je ten slíbený kousek, tímhle pojedeš. Ahoj, tady Honza Hanko, tohle je plukovník Martin Novák, zástupce velitele 26. pluku velení řízení a průzkumu, a doufám, že jsem to řekl dobře. Úplně správně. Celý tohle video bude, přátelé, zahaleno velkým tajemstvím. Uvidíme nějaký bunkr, který je tak tajný, že vlastně ani nebude vidět, ale možná bude aspoň slyšet. Úplně hlavním úkolem našeho pluku je protivzdušná obrana. Děláme všechno kolem ní, kromě těch samotných zbraňových systémů. A tady to místo, kam se budeme podívat, je to místo velení vzdušných sil, odkud se protivzdušná obrana. Měl bych už spoustu otázek, už teďka na začátku videa, ale necháme si to rovnou do díry. Honzo, vítej u nás. Teďka si projdeme bezpečnostní kontrolu. Samozřejmě tím, že jsme režimové pracoviště v nějakém utajeném režimu, takže si tě musíme zkontrolovat, abys u sebe neměl žádné nepovolené mobily, žádné nahrávací zařízení, které už nejsou schválené, chytrý hodinky, cokoliv, na co se dají nahrát jakýkoliv data. Musíme říct, že to, co mám ano, tady, tak to máme schválené, schválené i tady to dole. Kontrola, jak na letišti. Super, tak pojď dál. Já trošku pípáš, tak se podíváme, byl asi ten pásek. Ten pásek pípá. Tak, tady přiložíš kartičku, kterou se dostala. No a procházíme směrem vytáhlého srdce proti vzdušné obrany. To je hodně zabarikádovaný. Daleko líp než můj trezor doma. No a teď už míříme přímo do podzemního zodolněného pracoviště, odkud se vlastně řídí veškerá protivzdušná obrana. Je to takové srdce české protivzdušné obrany, respektive my jsme součástí integrované protivzdušné obrany NATO, přímo pod velením Mnohonárodnostního centra pro řízení vzdušných operací. Tady to se jmenuje anglicky Control and Reporting Center, česky 261. středisko řízení a uvědomování. Střežíme vzdušný prostor 24 hodin denně. Mám osobní otázku, střežíte a její hlavu? Já jsem totiž hlavák. Střežíme úplně celou Českou republiku, takže i hlavu. Tak teď se nacházíme v samotném srdci našeho podzemního zodolněného objektu, odkud se řídí veškerá protivzdušná obrana České republiky. Tak já ti představím tady Katku. Ahoj, těší mě. Ti řekne, jak tady vlastně jako to probíhá. Tak jak to sledujete, prosím? No, sledujeme to samozřejmě každý den, 24 hodin, každý den v týdnu, kde vlastně kontrolujeme každé letadlo, které přilítne, odlítne, vzlítne z České republiky, takže máme dokonalý přehled o tom, co se kde děje. I civilní letadla mám. Někam letím na Dovču třeba. Tak mě máte Merku. Samozřejmě, jako všechny z vás, který letí na dovolenou nebo kamkoliv jinam. A dále se samozřejmě zabýváme ochranou vzdušného prostoru, takže koukáme na různé zakázané prostory, nebezpečné prostory. Víme o každém letadle, který je ve vzduchu, aby splňovali veškeré pravidla a povinnosti, které ve vzdušném prostoru v České republice musí splňovat. Tohle pracoviště dostane třeba informaci o letounu, který nekomunikuje s řízením letového provozu. Z jakého důvodu ty letouny nekomunikují? Jakože nemají dobrou náladu, nebo je to z toho, protože se snaží dostat právě do toho našeho vzdušního prostoru. Samozřejmě ten důvodů tam může být několik. Může to být letadlo v nouzi, letadlo, které se někde ztratilo, piloti špatně nastaví frekvenci. My vyhlásíme poplach v Čáslavi, ty Gripeny navedeme na ten cíl a poté samozřejmě ten pilot dopravního letadla, když vedle sebe vidí dvě stíhačky, tak pochopí, že asi něco špatně, zapne si obvykle nouzovou frekvenci a tam my už se s ním prostřednictvím pilotů z Čáslavi domluvíme. Můžu se tě zeptat, prosím tě, proč je to tak strašně utajovaný tady ten objekt? Tím, že jsme součástí protivzdušní obrany NATO, tak samozřejmě se seznamujeme se spoustu informacemi, které jsou v nějakém režimu, ať už odstupně vyhrazené až po stupeň tajné. Máme tady spoustu technologií, spoustu komunikačních kanálů a tak dále, které jsou samozřejmě kryptované, utajené. A to je ten zejména důvod, proč tohle je zahalený takovým tajemstvím. Kdyby sem kapadla nějaká bomba, tak jsem v pohodě, že? Tak asi jako nemůžu úplně sdělit to, jak moc je podzemní objekt zabezpečený. Mm-hmm. Samozřejmě ten podzemní objekt je vybudovaný tak, aby jsme tady vydrželi v případě válečného konfliktu nebo nějaké krize bez okolního světa. A nebudu říkat, jak dlouho. Prostě nějak dlouho. Přesně tak. Koukáš na americký filmy, takový ty katastrofický? Určitě, koukám občas. A kdyby nastala nějaká taková apokalyptická věc, můžeš si semka vzít rodinu? Nebo bys musel odjet sám, víš, semka a pracovat? Tak samozřejmě bych musel odjet sám a tady pracovat. Fakt jo, na to bys měl srdce.
Ne, tak tam armáda má i jiné objekty, které jsou určené pro civilní obyvatelstvo. Teď jsme na vlně technologií, když to řeknu lidově. Je to takový mozek celého bunkru. Zde se sbírají veškeré informace od technologií různých čidel a toho všeho, co se tady nachází v bunkru. Jsou to technologie, které zajišťují, řekněme, podporu života a činnosti tady vůbec v bunkru. Teďka jsme viděli srdce bunkru, viděli jsme mozek bunkru a čekají nás třeba ještě játra nebo nějaký další orgány. Teďka se podíváme za klukama, kteří mají na starosti komunikační technologie, veškeré systémy, se kterými komunikujeme s ostatním světem. Oddělení se zabývá dohledem nad operačníma, technickýma a leteckýma radiologickýma systémama. To znamená, že naše systémy v podstatě zabezpečují chod tohoto celého střediska 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu, 365 dnů v roce. Tak. Něco jako Tesco třeba. 24/7 se Tesco sice má, ale tam, když Tesco přestane fungovat nějakým způsobem pokladna, tak to asi každý přežije. A tohle všechno děláte prostřednictvím tady těch zelených znaků, nebo to je spořič obrazovky? Toto je spořič obrazovky pod názvem Matrix. My bohužel nemůžeme zobrazit, co děláme. Normálně pod těmito obrazovkama je informace o dohledu těchto systémů, to znamená, jaký jsou kondici, jak pracují, jak přenáší data, jestli je někde problém. V podstatě stejně jako v civilu, jsme takový klasický oddělení KIS, který zabezpečuje v podstatě chod velký fabriky. To jsme se pro tebe připravili nějaký překvapení. Když jsme se bavili o tom navedení toho letadla na cíl těch dvou Gripenů, tak aby se to vyzkoušel na našem simulátoru. Takže já teďka budu navádět Gripeny. Přesně tak. Jakoby budou to tečky na obrazovce, nebudou to reální letadla, ale vyzkoušíš si, jaký to plus minus je. Ten výcvik, co ty budeš dělat, tak to je kdyby ta nejdůležitější a nejtěžší licence, kterou lze získat. Trvá to zhruba 5 až 8 let, než se k tomu člověk pronavádí a získá tady tuhle tu licenci. Takže my se budeme snažit to zrychlit. Tvým úkolem bude jenom navést vlastně ty stíhače, v našem případě Charlie Foxtrot 01. Mm-hmm. Budeme k tomu používat jednoduchou frazeologii, turn left nebo right, a řekneš ten heading. Heading se vždycky skládá ze 3 čísel. Samozřejmě nahoru dolů, climb to flight level a descent to flight level. Tohle jsou pravidla odstupu od toho objektu, ke kterému on letí. Ke všem. My se proplítáme civilním letovým provozem. Pokud by tohle to nedodržel, tak by došlo takzvanému zblížení a to už by byl velký problém. Horizontální separace, neboli jak jsi od něho bokem, musí být minimálně 5 námořních mil. Co se týče výškové, tak tady dáváme takové pravidlo, že přijde 2000 na 2000 pod. Tohle by bylo v rychlosti. Ty písmenka se vlastně dělají v letecké abecedě. Ačko je Alfa, Bčko je Bravo, Cčko Charlie a takhle by jsem šel dál. V civilním životě normálně se bavím s ženou a potřebuji něco vyhláskovat, tak ji to dávám takhle. Takže je to takový trošku problém. Dokázal by si moje jméno vyspelovat v letečtině? Juliet Alfa November, Hotel Alfa November Kilo Oscar. Děkuju. Dostali jsme z Německa už informaci o ztrátě spojený. Jedná se o Emirate 56 a byl k němu vyhlášen vzlet hotovostních letounů. Náš úkol bude dostat se k němu, snažit se navázat spojení na nouzové frekvenci a můžeme pouštět. Tak jsme ready. Flashback Charlie Foxtrot 01. Flashback Charlie Foxtrot 01 on your channel. Co mi teďka můžeš navrhnout? Já bych mu dal heading to 165, climb up to 350. Jo. Charlie Foxtrot 01 maintain speed 0.65. Jo, teďka ti říkala rychlost. Maximum subsonic speed. Accelerating maximum subsonic. My si ho odkloníme doleva, takhle si ho podletíme, takže mu potom snížíme výšku ještě. Výšku bych si řešil už co nejdřív, když dáš nějaký 230, tak si myslím, že by to mohlo pěkně vyjít. Flashback Charlie Foxtrot 01, request distance target. Cíli, takže to máme klidně řekni 55. A distance 55. Teď ho můžeš točit doleva do těch 230, jak jsme se bavili. Není blbý, že tam letí docela rychle? Je to blbý, klidně si ho můžeš zpomalit, nebo můžeš říct speed at your own discretion, že to bude na něm, jak on si zvolí tu rychlost. Můžeš točit no, už. Speed at own discretion. Takže můžeš klidně točit do 190. Tady máš minutovou predikci a krásně ti to vyjde. A hlavně si kontroluješ potom ten okolní provoz. Flashback Charlie Foxtrot 01, target inside civilian aircraft, white color. Vizuálně identifikuje a dává nám, jestli má zbraně, jestli to není náhodou jiný letadlo, jestli je to civilní, vojenský, co to je za ty letadla. Charlie Fox 01, follow him. Following target, Charlie Fox 01. Ano, i takhle to jde říct. Jakože ten proces toho je fakt mnohem komplikovanější, tady toto děláme takovou, by se dalo říct, hru, protože to, co děláme potom v tom výcviku, je tam šíleně moc koordinace s civilním řízením letového provozu. Charlie Fox 01, try to communicate with that target. Pilots of the aircraft stated wrong frequency setting. Máme vyřešeno. Tak už jsem se chtěl dívat, že půjdeme zpátky na základnu, ale máme tady únos letadla. Takže teďka tvůj úkol je co nejrychleji si vymyslet, jak poletíš. Máš hladinu 350 a potřebuješ se k němu dostat co nejrychleji. Charlie Foxtrot 01, this is emergency call. Turn left to 658. Se může stát, že teroristi je ovládli to letadlo a je nepředvídatelný. Okay, a když budeš točit, tak se zblížíš tady s tímhletím. Klesáte, jo? Jo, co nejrychleji. Charlie Fox 01, descend to 300. Charlie Fox 01, subsonic speed, maximum level. Pojď, říkej to svýma slovama, protože je to fakt komplikovanější. Charlie Fox 01, did you have breakfast today?
Flashback, Charlie Fox 301, not yet. Prázdným žaludkem jsem blbě. Následují teroristi. Ale jestli tady nějaký terorista vzal civilní letadlo, tak to je blbý na něho střílet, že jo? Samozřejmě je to blbý, ale když si představíš, kolik škody může napáchat na zemi, potom jsou tady ty vládní autority, které rozhodují, jestli to, že se střílíme jedno letadlo, způsobí méně škod, než to, co by mohlo napáchat na zemi. Some intruders on board, they are trying to get into the cockpit. To je blbý. And pilot stated that he will follow our instructions. Máme tam nějakého narušitele, který se snaží dostat do kokpitu, už to je nějaký předpoklad vážné situace. Target is complying with our instructions. Good job and take some food, please. Thank you very much. Thank you. Zero one. Vůbec se nedivím, že to trvá 8 let se tohle to naučit. A to jsi měl fakt jako hodně, hodně zkrácený. Důležitý je vědět, že to rozhodování, jaká taktická akce se provádí, není na té pozici toho operátora. Pokud tady zaznělo, že letadlo může být sestřelený, tak se to vždycky bere až jako nejextrémnější příklad řešení situace po vyčerpání úplně všech možností, které můžeme použít. A kdo teda konkrétně by musel nařídit sestřelení letadla? A nemusíme jako jmenovat, že Pepa Novák. Nevím, jestli Pepa Novák, Martin Novák. To nebude, ale v některých případech by to byli lidi z toho aliančního velitelství a v některých případech člověk, který je tady jako národní vládní autorita. Plukovníkem Martinem Novákem se bavíme podrobně o 26. pluku a dalších pikantnostech v rozhovoru na mém Hero Hero. Starty těch hotovostních letadel se nenařizují od nás, protože jsme v tom integrovaném systému protivzdušné obrany NATO. Jo, že Češi vyvinuli nějakou technologii. Tak radary jsou postaveny na tom, že vyzařují energii, zase odrazí od cíle a vrací se zpátky. V tom jsme jako Češi právě dobrý. Bezpilotní prostředky nebo podzvuková letadla? Se nebojím odpovědět, ale rovnou řeknu, že to je můj názor. Bezpilotní prostředky mají velkou budoucnost. A protože je CRCčku důležitý objekt, tak máme i svoji vlastní hasičskou jednotku a teď jsme přišli k jejich nové, úplně nové budově. Je to speciální vojenská hasičská jednotka, která je vlastně zaměřená na zásah v podzemních prostorech. Jsme určení k tomu, aby jsme primárně zasáhli v případě požáru nebo nějaký mimořádný události. Vy tady, co máte vybavení, tak oproti třeba státním hasičům, je to něčím speciální, specifický? Určitě. Máme takzvanou dvojmontáž, což nám umožňuje dvojnásobný nasazení, dvojnásobnou dobu použití na místě zásahu. Hlavně, aby jsme dostali lidi ven v případě evakuace. Pod vedením našeho instruktora a směny, která dneska slouží, by si to mohli zkoušet, jestli chceš. Já jsem připravený. Masku. Tak jdem. Základní ten průzkum, najít ty osoby v tom nebezpečném prostoru zasaženým. Kdyby ti bylo špatně, tak mi sklepný řekni, jdeme zpátky, jo? Výborně. Ta práce s tou kamerou je taková, že nám pomáhá v tom, že si uděláme základní téhle potřebné složky. Podíváš se? Vidíme něco? Tam, je tam někdo. Tak dáme směr. Vememe ho a vytáhneme ho do čistýho, jo? Pojď. Super, zavíráme, pokládáme. Zdravoťák se postaral, teď nás čeká transport ven. Hele, dobrý. Je tady dýchatelnost, vypadá, že si můžeme odložit. Pohodě, vládáme? Jo. Super. Kolik bývá pater? 1, 2, 3 a rovinka těma pancéřákama. Schod na hlava, jo, bacha. Tak. Jedna. Na jo, oči, pojď. Hlava. Super, rodíme, děkuji moc krát. To se není zášť. Jsi dobrý průvodce. Jsi to odmakal sám. Si nedokážu představit, že tam jsou všichni padlí a musíš je ženy vyníst. To se může stát. Efektivně využíváme tu kameru s tím, že se střídáme s tím druhým týmem a jedeme prostě, otáčíme se, no vytáhneme ho, základně ho tam ošetříme a jedeme s ním nahore. A vždycky je to týmová práce. Zase mě hasiči připomněli, jaká je to dřina dělat tuhle práci. Teď se pojedeme podívat dolů na heliport, kde máme nachystanou ukázku našeho praporu podpory a tam budou psovodi, chemici a řidiči. První bude ukázka vojenské kinologie. Máte pejskovody kvůli tomu, abyste střežili to tajné místo. Přesně tak. Ono to doplňuje vlastně ty schopnosti těch vojáků. Tak máme tady krásný modelový scénář. Jsme trošičku v roli banditů, protože tu máme bomby, batozí. Snažíme se vniknout do vojenského areálu s tím, převlečený za vojáky.
poprosím vás, abyste si po jednom vystoupili z auta a seřadili se by tamhle do stínu vpravo od auta. Jestli máte zavazadla, vemte je sebou. Ajajaj, asi nás chytili. Ne, ještě nic netušej. Bude provedena prohlídka automobilu a následně i osob a zavazadel. Kdo z nás má v batohu tu bombu? Ty. Já? Ty. Nevím, co s tím máte společného, ale na autě je nález. Na kolena a ruce, ať na ně vidím. Nyní bude provedena prohlídka osob a zavazadel. Tuhle chvíli bychom začali být přísný, nejít o výcvik. Kolik měříš, prosím tě? 2,1. No, já jsem si říkal, že jsi hodně vysoký. Ono by následovalo potom teda zadržení, že jo, kdyby se to našlo v mým batohu. Je to tak. To naštěstí, když na tebe koukám, dneska neproběhlo. A... Máme tu i zlejší, než jsem já. Fakt? Kdyby ses nám chtěl vloupat přes plot do areálu, tak potkáš mě a mýho psa a to už není takovýhle zlatíčko. My cvičíme psi na trhání masa. Děkuju, odcházím. Taky máš rád dobrodružství? Tak se přihlás na můj letní adventure camp. Příslušníci ozbrojených a záchranných složek mají 10% slevu. Přímo tady na webu. Camp se už pomalu plní, tak se včas zaregistruj. A přesouváme se ještě na další ukázku a to bude ukázka chemických obleků. Je to filtrační ochranný převlek, který chrání proti radiaci především a pak je to ochranná maska M90, která chrání proti otravným látkám, aby se člověk neunusil. Akorát tam zamlžený a nic nevidím. Tak, vozidlo se nám vrací z nějakého zamořeného prostoru, zpět na základnu. Vylezeme a postavíme se na levou stranu vozu. Dobře. Odkud se vlastně bere ta chemie s tou vodou, která v té vapce proudí? To vodná směs připravovaná v tomhletom vozidle. Vozidlo je určeno k přípravě dekontaminačních směsí, který se pak nanáší těma proudnicema na tu dekontaminovanou techniku. Vozidlo celkem má kapacitu na 6000 litrů kapaliny. Když nechápu, jak přesto se můžete vidět. Tam celý zamlžený, ale... Blbě nasazená maska. Tak teď se dostáváme k výcviku řidičů. Mám tady učitele autoškoly Tomáše a instruktora řidičské přípravy Františka. Takže tohle to vlastně bude už jenom taková zážitková část videa. Zeptám se, kluci, vy to umíte jako opravdu rozjet? No já když tu Tatru rozjedu, tak ale moc v té kameře toho vidět asi nebude. Budeš tam skákat ze strany na stranu. Vidíme, co tyhle ty Tatry z 80. let ještě dokážou. Tohle to jsou mody, to je zajíc, to znamená rychlej, želva je pomalej chod a ještě si zařadíme 4x4. Kdo to vymýšlel ty symboly? To je jako v originále, takhle od Tatry. Přesně tak, tohle vymýšleli inženýři v Tatře v 80. letech. Zajímavý. Takže si říkej, jo, když tak můžeme zpomalit rychle. OK. Nečekal, že to pojede takhle bokem. Je to hračka. Tady se učí řidiči zajíždět do okopu pro tank. Já jsem se bál, že to budeš brát tam nahoru. Ohoho. Ta technika fakt jako dostává čout, ale vládá to. Ten je vrtelný, to je schopná ta Tatrovka přejet všechno. Je nějaký rozdíl mezi tou novou Tatrovkou a touhle? Ta nová Tatrovka je taková na tohleto pohodlnější. Nedá se s ní jezdit tak rychle v terénu, protože okay. Má jinak řešený zavěšení náprav, ale je to taky zajímavý, určitě je dobrý zkoušet. Že bychom to porovnali třeba, je určitě. To možné? Teď se přineseme teda čase o 30 let dopředu. Tohle je 2008, to co jsme teďka jeli byla 88. Ano, přesně takže tak. Přesně 30 let. Tak a tam v té Tatrovce byly nějaká želvička a zajíc, tady to mají označený taky takhle nebo ne? Ne, je to samý. Rozsvítí se kontrolka na palubním počítači, ti hodí želvu a máš vlastně redukci do terénu. Co?
Líbilo se ti to? To bylo boží. Každá ta Tatrovka má něco do sebe. Tady to je takový, že to víc plave. To odpružení je úplně jiný a hlavně já si vlastně podhustím kola, aby to nebylo tak tvrdý a to auto se krásně jenom houpe jak na vodě. Mm-hmm. Je to jako loď. Poslední vozidlo máme Toyota Hilux 4x4. To je ten slíbený kousek, který si zařídím já, jo? Přesně tak, tímhle pojedeš. Pri životě budu řídit tady tohohle fešáka. Tady to projeď, hezky to bláto na ty panely. Jedu. Okay. Ten zvuk to škrtáme, nebo to je? Ne, to jsou ty pomocní systémy, ABS-ko a SR-ko. Mm-hmm. A tady přes ty pražce na jedničku hezky. Jdeš jak cvok? Super. Zvládl to skvěle. To byla jízda, co? Doufám, že i diváci si užili takovýhle exkluzivní přístup do míst, kam se nikdo jen tak nepodívá. Prvně řekně, já jsem rád, že se ti u nás líbilo a můžeme toho nabídnout ještě daleko víc. Máme radiotechnický roty, kde můžeme provést manévr radiolokační technikou, případně prapor podpory s zaměřením na roty ochrany pod taktickým námětem při ochraně toho místa velení, anebo úplně v horských podmínkách naše opravny leteckých radionavigačních systémů a údržba odpravy. Je to rajce, takže já bych do toho šel klidně. S Martinem, prosím vás, ještě dole v popisku se můžete pojat na rozhovor na mém Hero Hero. Když dáte odběr, budu moc rád. Je to velká podpora mý tvorbě, která tím způsobem může růst. My se loučíme se všema lidma tamhle. Buďte dobří, prosím vás. Čau. A třeba zase příště, ahoj.